My vás zdravíme u dnešního videa, moje jméno je Petr. Moje jméno je Sandra. A dneska vás vítáme u dnešního videa, zejména ochutnávek pití nápojů z Číny nebo z Vietnamu. Asijských. Tak můžeme se na to vrhnout, ke konci máme pro vás specialitu. Nechte se překvapit, vy se určitě opět zasmějete, my se opět určitě poblijeme. Máme tady melonovou příchuť. Jde o to, co to je za pití. Máme tady i návod a tady můžete sami vidět, že vlastně tady máme ukázaný, jak to máme otevřít. Myslím si, že to má udělat nějaký bublinky nebo něco. Do toho bouchneš. Tam mi to požičaj. Dívejte se, já mám tohle a Sandra má tohle. Nevím proč, z jakého důvodu máme stejné pití, ale... Počkej, to mám, aha, to dělám takhle a to musím, jakoby, piče, já jsem to úplně posral. To musíš takto, koukaj. Ne. Aha. Vezmete tohle a uděláte. Čekal, proč tam mám tu kůlu? Já taky, já se bojím, že ho zhud. Tak čin. Tak čin. Jo, přesně tak, je to bedlivý. Fuj, je to hnusný jak pič. Ochutnej? Tohle je lepší. Toto je lepší. Fakt? Tak zase máme vyměnit. Zase jsme si vyměnili pití. Ličí za mě hodnotím 9 z 10. Je to bublinkový. Akorát dávejte si pozor. Je to strašně sladké. A dávejte si určitě pozor, když to budete nerobte to jako Peťo. Ano, přesně tak. Melonový bych asi hodnotil spíš takový dobrý 3 z 10. Mě to nechutná. Ne, to je právě že 7 z 10. Fakt? To ličí je také divné. Mně třeba to ličí chutná. Máme tady milk, to bude podle mě nějaký mléčný ten. Já mám nějaké mléčko, já mám banánkové. Já mám jahodové. A to je bublinkové a to opí. Co? To je nějaká limonáda, to není. Kámo, tak proč je tam napsaný milk? To není. Okay. Ani ne. Ale čukni k tomu mimo. Ne. Já se bojím. Strašně sladké. To chutí jak lék. Jak kdybyste si dali mléko a do něho nalili perlivou vodu. Ne, jak lék nějaký. Tak kdybych si dal brufen normálně. Kolik bys tomu dala? 0. Já bych obě dvě hodnotil taky 0, protože přijde mi to, jako kdybyste si dali fakt ovocné mléko a zalili to trošku perlivé vody. Je to fakt hnusný, když v tom byla. To, co má tady Sandra. To vůbec nevím, ale co je. A dále tady máme zase ten stejný produkt. Rýžový nápoj. Mléko a jogurt příchuť. To hezky voní. Já to můžeš cítit, když říkáš, že... No, to bude pst. Tak jsem se spletla. Ukaž ty. Tak, čin. Kamu to chutná jak smekta. Smrdí to jak třeba zhořelý popcorn. No tak ukaž ty tady toto. Nedělej to. A posledné prekvapenie máme Storočné pečacie vajcia. Vypadá to takto a je to jak špungie. Podle mě pobrývat to zpět. Podívej se. Strašně smrdí. Jak to vypadá, keď je to vejpůl? Je to takový to. Je to slabé. Kamo, ja to nedám. Daj preč ten kýbel ode mňa. Ale musíš to aspoň požváchat, bráško. Ne, že to nevypluješ. Čin. Toto. Já jsem hráč, ne sráč. Rozuměl jsi? Ja som sráč. Jo. Dobré. Chutí to jak vajco? Dále. A chutí to jak vajco.
Chutí to jak vajco? Nechutí to jak vajíčko? Mě to nejde do huby. To si ti lepí aj na zuby. Já to mám mezi zubama. Kamo, já se bojím. Nechceš to za mě? Idem. Už idem. Jsou hráč nebo sráč? Já jsem asi sráč. Je to vajko, je to vajíčko, je to prostě... Slepička. Co jo, je to prostě Zmenu uvarené slepic. léko. Sandry, bylo dobré vajíčko, slepiči. Mně jenom to má zlavý, jak máš žloutek, ten žloutek, tak on jak byl takovej, Ty jsi ale mal tak tvrdý. no ale tím jak byl tvrdý, mi se to zalepilo na zuby a úplně mě táhlo z pusy, takže i když jsem ho vyflusl, tak furt šlo smrdět a furt jsem ho cítil mezi zubama. Bylo to úplně nechutný. Dávám tomu, Každopádně je to 0. za mě dávám milion minus z 10, protože Je to to fakt bylo fakt hnusné. dobré. Radši bych vypil celou flašku tady té bílé nechuťárny, než to vajco si myslím. Povídej. Chceme povedať, že máte sa na budúce na čo tešiť. Bude to horší smrad. A nebude sa to odehrávať tady v tomto, ale bude to na zahrade vonku. Z dôvodu toho, že to strašne smrdí. A může to trvat x dní, než si zbavíte toho smradu. Možná už asi budete vědět sami. No to říkat nebudeme. Máte se na co těšit. Určite áno. Já si teda na to netěším. Ja si myslím, že budeme horšie vypadať ako pri tento vajíčku. Přátelé, Určite neodchádzajte od tohto videa bez toho, aby ste nezanechali odběr. like a komentář. A to by bylo všechno pro dnešní video. My doufáme, že se vám líbilo. Mějte se krásně, skládejte básně a my se s váma loučíme. Tak zásadový.